Vítáme,
Tam se podlouhá do té vratky, protože tam jsou Bornelini, Živovský, že ho zaposlá ta R20. Jednou pod tím náchodem, jsme se vrátili do Žumy. Aktuální držitel trakového rekordu v Belském Berku. Tím rekordu oporadu Belgiánu do vrchu. Který už tady se způsobem je přeci jenom. Thank you.
ubral trošku, ale... Takže jezdec troje a jim. To je docela...